Dobrý večer, milí televizní diváci. Máme opět první pondělí v měsíci. Mé jméno je Petra Slancová a vítám vás u dalšího pravidelného losování hry Sazka Mobil Šance. Minule jsme rozdali výhry za téměř 1 000 000 korun. Dokonce nám padl jackpot, který si rozdělili 2 šťastní výherci. Každý si odnesl 279 tisíc korun. A z toho vyplývá, že dnes hrajete o jackpot v základní výši 250 000 korun a samozřejmě i o výhry v dalších pořadích. Před samotným losováním si pojďme ještě připomenout, jak se do hry se šťastnou simkou zapojit. Každý si může vsadit na své telefonní nebo i jiné oblíbené číslo. Stačí vyplnit 5 cifer v sázence na kterémkoliv terminálu Sazky po celé České republice. Zákazníci Sazka Mobilu si mohou vsadit například při dobíjení svého mobilního telefonu anebo při placení vyúčtování. Nebudu vás už déle napínat a pojďme zahájit dnešní losování, na které bude samozřejmě jako vždy po celou dobu dohlížet notář. Tady ve studiu je vše připraveno, včetně losovacího zařízení, a pojďme tak vylosovat první 5 číslí. Ještě vám prozradím, že je 7. května a výherní číslo je 950 05. A jaké bude 2. 5 číslí, nám prozradí druhý tah. Tentokrát je to následující kombinace. 674-28. Výherní čísla známe, všem výhercům blahopřeji a budu se na vás, milí televizní diváci, těšit opět za měsíc. Další Sazka Mobil Šance vás čeká tentokrát 4. června.